přivolať ho. Ve jménu Otce, Syna, Ducha Svatého, amen. Otče náš, jen Syna nebesí, posvěd se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás zlého. Amen. Zdráva s Maria, milosti plná, požehnaná Ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života svatého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, požehnaná Tvoje Ježíš. Jotko, pozor! Bok! Jdeme tu díky. Zavřený pochodem kot. Trošku tam naházu to nohu. Jo. Můžete z obou stran přicházet. Další. Jinak se mě nebude stát, tady chvála neporoste. Když se to každé nepostará, tak Thank you.
Thank you.
No, vy jsi to hodili jsme na stříži a to mě to nezná. Děkujeme za pozornost a těšíme se na další. Aha, to je to.
Thank you.
česká láska. Moje jižní Čech je moje česká láska. Jsem první, který vás tady může přivítat na oficiálním setkání rodáků. Nyní bych předal slovo panu starostovi, aby svými slovy vyjádřil své díky, že jste tady. Krásný dobrý den, vážení rodáci, spoluobčané a hosté. Dovolte, abych vás co nejsrdečněji přivítal v rodné obci Vepřová jménem svým a zastupitelstva obce při příležitosti výročí 510 let od první zmínky založení naší obce. Bylo rozesláno něco málo přes 200 pozvánek. Tímto také vyřizuji pozdrav od nejstarší občanky obce paní Boženy Nejedlé, která v minulých dnech oslavila z té narozeniny. Děkuji. Podle našich zjištěných údajů zasahujeme do 20. let minulého století. Vzhledem k tomu, že již mnoho spoluobčanů a rodáků tohoto data již není mezi námi, tak bych vás poprosil, abychom minutou ticha uctili jejich památku. Děkuji. Vážení přítomní, ve svém vystoupení bych vám rád přiblížil život a změny v naší obci od posledního setkání rodáků a přátel obce, které se konalo před 10 lety 25. května v roce 2002. K dnešnímu dni má naše obec 121 čísel popisných a 415 obyvatel s věkovým průměrem 38 let. Dostupné údaje o vzniku obce jsou dva, a to roky 1202 a 1502. Předešlá zastupitelstva se překlánila podloženému údaji z roku 1502, proto tedy 510 let od vzniku obce. V roce 2003 byl poslaneckou sněmovnou schválen znak obce a byl pořízen obecní prapor. Symbolem obce je kaple Nejsvětější Trojice, ke které se v letošním roce váže 150. výročí jejího posvěcení. Obec řídí a spravuje 9členné zastupitelstvo, naši základní školu mezi prvním a pátým postupným ročníkem navštěvuje 33 žáků. V této budově je i mateřská škola s celodenním provozem, kam dochází 24 žáčků. Školu a školku navštěvují i děti ze sousední obce Račín. Obec je plynofikována s přípojkami téměř ke každé nemovitosti. Provozujeme vlastní vodovod, na který je připojeno 126 odečtových míst. Vodovodní řád byl v letech 2008 až 2010 zrekonstruován do nové podoby, a to ve dvou částech. Nové rozvody a přípojky v horní a střední části obce byly pořízeny za 3 milióny 206 tisíc korun s dotací ve výši 2 milióny 48 tisíc korun. Přivaděč spádové vody z vodárny do obce byl pořízen za 2 milióny 265 tisíc korun s dotací 1 253 tisíc. V roce 2004 bylo vystavěno dílo retenčních nádrží v hodnotě necelých 6 milionů korun s dotací 3 miliony korun. Byly vybudovány inženýrské sítě pro 24 rodinných domků v horní a humenní části obce v hodnotě necelých 11 milionů korun.
byly dokončeny v roce 2010. Dále obec investovala nemalé peněžní prostředky za podpory dotačních programů, například na odroňovací zařízení ve vodojemu se 100% dotací, výměny oken v budově obecního úřadu, výměna střechy, radiátorů a regulace topení v budově základní školy, obnova veřejné zeleně, vybudování cyklostezky, pořízení bezdrátového rozhlasu, opravy hasičské nádrže a pořízení hasičské cisterny. Ve sportovním areálu byla vystavena tribuna pro diváky a další drobné investice. V současné době je v přípravné fázi realizace projektu obnova veřejných prostranství obce za podpory dotace ze Státního zemědělského intervenčního fondu a dále rekonstrukce podlah v budově základní školy. Tímto bych chtěl poděkovat předešlým zastupitelům a starostům paní Marii Holcmanové a panu Janu Doležalovi za obětavou práci pro rozvoj naší obce. Nelze si představit život v obci bez lidí organizovaných v dobrovolných spolcích, jako jsou Sbor dobrovolných hasičů, který byl založen před 117 lety a nyní má 67 členů, z toho 14 žen. Sportovní klub Vepřová byl založen v roce 1994, v současnosti se k jeho členství hlásí 183 sportovců naší obce. Místní myslivecké sdružení má 17 členů společně s myslivci z Malé Losenice. Dále svaz zahrádkářů, který provozuje svoji činnost od roku 1964, má 20 členů. Informace, které jsem vám sdělil, nejsou úplné, i proto jste byli pozváni, abyste si mohli se svými spolužáky, kamarády, sousedy a přáteli popovídat o tom, co vás zajímá. Závěrem mi dovolte, abych vám všem poděkoval, že jste přijali pozvání na toto setkání. Rád bych poděkoval všem, kteří se jakýmkoliv způsobem podíleli na přípravě a průběhu setkání rodáků. Přivítal bych mezi námi dechovou hudbu Seniorka pod vedením pana inženýra Peňáze. Děkuji vám za pozornost a přeji příjemnou zábavu a předávám slovo panu řediteli naší školy, panu magistru Michalu Vagovi, který bude moderovat toto naše setkání. Děkuji vám za pozornost. Ještě jednou dobrý den. Ono to moc nebude o moderování. My se vynasnažíme se školou krátkým programem vás hlavně pobavit, aby se vám tady líbilo, abyste si řekli fakt, bylo to dobrý, nebylo zbytečný tam jezdit. Známě se vine, hezčí je, krásnější než všecky jiné. Douška a šalvěje, kolem ní voní, nikde se nechodí, tak jako po ní. A kdybych ve světě, Bůh ví, kam zašel, tu cestu k domovu vždycky bych našel. A kdybych ve světě smutně se mýval, na téhle cestičce vždy bych si zpíval. Pandora,
Tak to zkusíme ještě jednou a oni se vrátí na pódium ti, co to tančili před 18 lety, nebo ti, co to oni odkoukali. Takže bych prosil, aby přišli ti o něco větší žáci. Když se holka ožení, má ten svůj život těžký, když holka žije s cowboyem. Ráno vstávat nelení, na světce jako blázen, kouká ven z okna svýho pokoje. My jsme rádi, že se zde sešli v takovém počtu a doufáme, že budete
naším výkonem dneska spokojení. Děkujeme vám. Ještě jednou chtěl bych zlíbat.
zpívám. Sám a bez rozloučení, sám a zimně opustěná, sám a bez rozloučení. Růže, a kdo ti za to může, dneska už ti nikdo nepomůže. Kvetou hladnou, lístečky z nich spadnou, jako srdce moje na tu trávu chladnou. Teče voda a dokola se točí, proč si jen miloval moje oči. Já bych byla pro tebe jen žila, že mu lásku klameš, to se nemyslela. Srdci mé